Takže, dobrý den. Vítám vás u mého prvního vlogu, kde si budeme říkat, jak se třeba správně vysmrkat, utřít prdel, oholit můstek a prostě takový všeobecné věci. A nejdřív bych se s váma chtěl seznámit, protože mě říkají prostě hrozně dobrou přezdívkou, jmenuji se Krutovládní Lukáš. Ty do píči. A myslím si, že jsem docela vladář, ale teďka mám docela velkou držku, protože no to je jedno, vůbec to neřešte. Takže teďka bych vám ukázal, jak se teda správně vysmrkat, jo? Vezmete takhle kapesník, tady ten. Zacpete si levou dírku, tady tím, takhle. Prostě úplně hrozně frknete. Tak, tady máte potom tenhle, který by, já nevím, jestli ho jíte nebo jinak konzumujete, jestli ho vaříte. Maximálně ho můžete dát úplně do mixéru a udělat si z toho třeba hlenovou polívku nebo něco takového. Nebo to můžete rozetřít na buchtu, to už je na vás. Tak, a teďka bych vám ještě, já nevím, co bych vám ještě ukázal, protože já vůbec nemám žádný nápady, mě nikdo nepsal na můj fan stránku krutovládnilukáš.cz žádný nápady, ale vůbec to nevadí, protože já si vystačím sám, takže kdybyste chtěli vědět třeba, jak uvařit správně kakao, který mám tady, je tady na dně takový nános hoven, protože jsem to vyvařoval v hovnech, ale myslím si, že to je úplně jedno. A ještě bych chtěl vyzkoušet jenom tady ten efekt na tom webcamaxu, no, jak se to bude cítit. Myslím, a jako je to dobrý, ale nevím. Tak, takže prosím, na YouTubeku se budu jmenovat Krutovládní Lukáš Vevo, to znamená jako, že jsem velký pán. A kdybyste chtěli přihlásit odběr, budu jenom jedině rád, prostě tak jako kdo by nebyl za odběr rád, že jo? Trapný smích. A můžete mi napsat do komentářů všechno možné, jestli jsem úplnej kretén nebo jenom menší kretén. A můžete prostě mi tam skritizovat, vyhejtovat, poslat mě úplně do prdele, že mi úplně máma takovýhle věci, jo? To všechno můžete a ještě bych vám chtěl jenom říct, odkaz hodím pod video. Můj kamarád hledá holku, musí být prostě hrozně moc hezká, jinak by to vůbec nemělo smysl, protože on je taky hrozně hezký. Bydlí ve stejné vesnici jako já, nebudu to jmenovat, ve Zhoři. A říkám mu šafránek. Teď si dám ještě jenom kus oběda za zubem a stopnu to nahrávání. Budu se na vás těšit příště u mého druhého vlogu, který bude určitě o něco prestižnější, protože tady ten vlog, ten stojí úplně totálně za hovno. A jak říkám, běžte si uvařit nudle a potřete je na buchtu. Nazdar.